This life is one act. Why do we lay all these traps? We put them right in our path when we just... Těšíme se na ten sport, jo? Sport. A budeme mi zahájení. Bude zahájení, že? O 10, jo? 10 hodin, no. Jo, tady, jo. To začne se zahájovat, no. So I just let go of what I know I don't know, and I know Tak pojďme na to, přeju vám hodně štěstí a budu vám držet palce. Living in the moment, living my life. Taky dobrý den a ahoj všem sportovcům. Všem sportovcům přeju hodně štěstí a ať vás to všichni baví. Já vás vítám na 26. sportovních hrách na Nové Živohošti, které pořádá Centrum sociálních služeb Kloskov spolu se Sdružením Sport. Děkujeme Primagazu za sponzorování, protože bez sponzorů to samozřejmě nejde. A děkujeme, že jsme mohli udělat trička, i když teď je taková zima v bundě. Ale zase je to dobrý, protože sportovci podají lepší výkony. Čím je větší zima, tím víc makají. I'm letting myself off the hook for things I've done. I let my past go past, and now I'm having more fun. I'm letting go of the thoughts that do not make me strong. Tak letos už je to 5. ročník, kdy pomáháme na sportovních hrách v Kloskově. Pomáháme vlastně Centru sociálních služeb Kloskov, což je jeden z našich velkých zákazníků, klientů. A zároveň je to spolek, který už dlouhodobě podporujeme a pomáháme jim, co to jde, v nějakém sponzoringu a v lidské síle. Máme tyhle sportovní hry moc rádi a myslíme si, že je to pomoc, která dává smysl a další roky, pokud to jen trochu půjde, tak tady určitě budeme znovu. Peace in my heart, peace in my soul. Wherever I'm going, I'm already home. I can't walk through life facing backwards. I have tried more than once to just make sure. Tak tohle je vlastně 3. rok, co jsem tady na sportovních hrách. Vždycky si to strašně užiju, protože ty sportovci jsou úžasní, jde z nich obrovská energie a přináší se to na nás a máme z toho strašně dobrý pocit, že pomáháme a zároveň si to hezky užijeme. Tady nádherný prostředí a je to prostě paráda. Co už si všechno dělala? Pamatuješ si to, co jsme dělali? Tam jsme nahoře běhali. Potom jsme takhle do písku jsme skali. A teď jsem měla míček a dělala si s ním. Co jsi si hodila? Tak, hodila. A řekni, je to tady super? Jo. Ty to tady bez vás uděláš takhle? Jo. Tak uděláme takhle. To bez vás. Já jsem získal jednu medaili, takovouhle. Vyhrál jsem jednu, asi tak 2. místo bylo, jo, ten písek. 60 byla 3, jo, ta 60 3. No a ten granát byl taky 3. Takže všechno jsem zvládl.